teda pronazujete se na 50. ale několikrát jsme to museli ukončit. Ale jinak je to první video moje. Je to Skywars a my vám ukážeme, jak tady hrajeme. Už jsme to hráli, ale máme nikomu. Já jsem Dominik. Já jsem spadl do portálu, tak skoč taky. Dobrý, jsi. A kde jsi? Kde jsi? No já tě nevidím, to bys asi viděl, jo. Ty jsi naproti mě. Tak půjdeme do prostřed a tam se setkáme. No prostě několik bámů a jako nemusíte, prostě můžete jít kamkoliv, nejenom na tomto gestu. Tak plus 218 mám, ty máš kolik? No tak to je jasný. No trochu. A pokud někého zabijete, tak 3 body. Ale my jsme tady našli i jeden bug, že prostě když teče voda a někdo vám ho zastaví, tak aby a máte u sebe prut, tak aby jste měli nějaké body, tak ten prut vystřelíte, on vás vyrazí a vy spadnete dolů. Jo, a když vy se sami zabijete a co to je, mě to odrazilo? Já jsem někde pryč. Jo. Já nevím, já jsem nic neměl. Hej, mě to samo ovládá. Hej, se to... Ty tlačítka sami ovládají, nevím proč. To je jedno, tak já počkám. Ježiši, proč furt si dávám dole? No jak funguje to Kidstar? Aj koment a odběr. Dislike ani nemáme rádi. Ty máš žádný z boty. Nikdo tě v nich nevidí, protože já natáčím. To bys musel to spadnout, aby jo, jinak všude tady okolo jsou ty... Všude tady okolo jsou prostě kity a ty, když si koupíte, tak... No já jsem tam u toho portálu, protože mě to nějak vyrazilo, já nevím, spal jsem. Marku, jak dlouho budeme tak nahrávat? Ne jako v minutách 20. No jako já si klidně nastavím první video. No, první hra, první video, první všechno, prostě jednou to musí být prvé. A kdo nechce natáčet, tak
ale trošku si pohni, já tady nebudu stát do toho portálu. No, u toho portálu, jak je to. No, mě to nějak, já nevím. Já jak jsem padal, tak mě prostě z ničeho nic. Prostě jak když jsem udělal jump a skočil jsem někdo úplně do dálky a to je jedno. Doufám, že je druhé. Ten Bux, pardon. Mně nefungují tlačítka, já to mám nějak s tím natáčením komplikovaný, nevím proč. Jo, mě nejde ovládat. Tak počkej, já se podívám na tlačítka. To je. V pořádku. Já si dám na chvíličku češtinu, protože ne, to by bylo nebezpečné, Marko. No. Já mám nějaký lagy, to je asi tím, že nenatáčím. Jo, mě nejde teda ani do angličtiny. Dobrý. Mě někdo napsal, počkej. Pak mi to napsal. Aby. Tak půjdeme už. 3, 2. A tak. Jo. Jo, no už dávno. Mně nejde chodit. Co to je za bug zas? Hej, já nemůžu chodit. Hej, mě nejdou ovládat. Hej, já mám zase bugy. Jo, už konečně to trvalo. Já mám nějaký bug v tom natáčení asi. Se podívám. Zelenou, světle zelenou. Jo, musíme. To já
tady musím někde najít v té skalatáži někde. Tyho moc to radši nechodí. Jo už. Jo, mám tu čestku, už se vidí. Jo. Ale jako já mám vždycky buk, že chvilku můžu chodit a chvilku ne. Ale mám strašně nohy, takže můžu se čestně. Tyjo. Tak, se mám hlavy, nevím proč. Když nenatáčím, tak jich nemám, ale natáčet budu. Ach jo, to je škoda. Já prostě neumím parkour. To říkám hned na rovinu. A Marek vám to hned dosvědčí. Ani na jeden blok neskočím, že? Já jim dám lípe. Jo, já jsem si dal Kickstarter, abych měl aspoň nějaký meč. Tak. Jo. Ty taky nemáš nic moc brnku. No tak pořád lepší než jako nic. To je snad jasný. To... Co? Ne. Tak ale jako já natáčím, tak jako víš co, no, já to udělám teda, abyste viděli, jak to vypadá. Já se podívám, kolik máme nahrané. No tak bude 15 minut, 2 minutky už jenom zbývají, tak já rychle ukážu to. Však jako je to první video, nemusí to být zase nějak fantastické. Jo, já jsem si tam to nedokázala zastavit. Tak počkejte, já si dám nějaký blok délky. Tak. Tak furt mi někdo píše, nevím, proč určitě je to nějaký tupec. V vozovkách to ještě ne, já jsem spadl, no, já se podívám, no, asi už poslední nestíne. Tak já bych to rozloučil. Zase budou další díly, víš co, ještě to musím dávat na YouTube. Tak my už to asi ukončím, počkej. To ne. No já už to ukončím, takže čau. O čím se to bude?